Já vám přeju krásný den tady na stránce Detoxikuj život a vítám vás u dnešního živého vysílání, které je na téma, jak se dostat do tvořivé energie, i když máte pocit, že ze sebe nemůžete vykřesat žádné prospěšné pocity. Ještě jednou počkám, až se připojíte, až mi napíšete do vašeho komentáře, že naše spojení funguje. To znamená, že mě dobře slyšíte, protože o tu vizuální stránku věci tak úplně nejde. A vrhneme se na téma, které z mého pohledu může být pro vás obrovským přínosem, pokud budete otevřeni a pokud naladíte vaše srdce na to přijímat informace, kterým se mnozí z vás, pokud zrovna v nějaké krizové situaci jste, můžete bránit. Takže já pevně věřím, že naše dnešní živé vysílání má obrovský potenciál právě pro vás, protože zřejmě jste sem nepřišli náhodou, ale proto, že vás něco trápí nebo tíží a chcete si s tím poradit. A než se sem všichni dostanete a než se všichni pohodlně usadíte nebo než se nám dáte sluchátka, tak vám řeknu pár provozních věcí, které opakuji pro ty z vás, kteří se na ně ptáte, anebo pro nově příchozí. Ta první věc je, že pokud máte zájem o jakoukoliv knihu, to znamená Lunu z Luna, 1, 2, 3, nebo Detoxikuj život, nebo Maják v srdci, tak máte možnost si knihy objednávat jak na mém webu, tady někde kolem videa, abyste měli najít link, tak ale je najdete skoro ve všech prodejnách po České republice. To znamená, určitě vím, že moje knihy mají v knihkupectvích firmy Kosmas, Dobrovský, Akademia a spousta Kanzelsberger a spousta dalších. Takže když se ptáte, do jakého obchodu zajít, tak určitě do toho nejbližšího. A já pevně věřím, že pokud byste tam knihu neobjevili, tak vám ji objednají, což v dnešní době není žádný problém. Takže to je informace o knihách. Ta druhá je s takovým jedním velkým díky, protože Lucerna je, dá se říct, vyprodaná. Mám pocit, že tam zbývá 5 lístků. Brno je vyprodané, Olomouc je vyprodané a jediná místa na mojí přednáškový tur jsou ještě v Jihlavě a v Pardubicích. Takže pokud jste z Jihlavy nebo Pardubic nebo blízkého okolí, tak budu ráda, když se podíváte nebo potažmo přijdete, protože moje jarní letošní tour je o tom, že když budu opouštět ten sál, tak bych opravdu chtěla, aby vy jste tady někde uvnitř vytáhli to, co tam bylo, ale tak nějak zapadané prachem a začali jste vytvářet opravdu život svých snů. To je moje mise, to je moje poslání a já věřím, že se nám to společně bude dařit i nadále. Další věc, o které bych chtěla mluvit, jsou, ptáte se na workshopy a na kempy. To je informace, kterou opakuju teď už stále dokola, ale tak ještě jednou, jarní vědomý kemp je vyprodán, bude na konci března v Obříství. Podzimní kemp tam běží před zájem a prodávat by se měl začít v březnu. A kemp v Thajsku v roce 2025, který bude zatím o opravdu nejhlubší spolupráci v té formě tvoření, bude se spouštět v dubnu. To znamená, pokud jste na jakémkoliv předzájmu, napsali jste mail, že máte zájem, nebo jste napsali do komentáře, že máte zájem o informace, tak se neděste. Informace budeme odesílat do předzájmu opravdu všem naraz a bude to, jak jsem řekla, v březnu a v dubnu, takže nic jste nepropásli. Pokud jste nově příchozí a máte okem zájem, nebo vnímáte, že vás to tam táhne, nebo jste to od někoho slyšeli, kdo tam byl a tak dále, tak klidně napište pod toto video do komentáře váš e-mail a že máte zájem a o co a my vás do té databáze zahrneme taky. Takže to jsou takové základní informace, které jsem vám chtěla říct. Mám pro vás ještě jedno překvapení na závěr tohoto vysílání, o které jste si opravdu psali v hojném počtu, ale napřed bych chtěla odvysílat téma,
které je důležité a které má potenciál mnohým z vás pomoct, pokud, jak jsem řekla, budete otevřeni informacím, které se vám nějak tak budu snažit z mého nitra předat. To téma je, jak změnit vibraci nebo jak vlastně zaktivovat tvořivou energii, pokud teď se cítíte opravdu zle, opravdu špatně a máte pocit, že ze sebe nejste vůbec schopni vykřesat radost nebo nějaký pocit nějakého štěstí a tak dále. Zkrátka máte pocit, že prožíváte bolavou situaci, tíživou situaci, krizovou situaci a nevíte tak úplně, jak si s ní poradit. Já řeknu jenom na úvod pár vět pro ty z vás, kteří třeba moje vysílání neznáte, aby jsme věděli, o čem se tady bavíme. To znamená, všichni určitě znáte zákon přitažlivosti, všichni, kteří tu jste určitě slyšeli o prospěšném uvažování, o prospěšných mentálních programech a tak dále. Pro ty z vás, kteří jste na toto téma ještě opravdu neslyšeli nic, tak bych vám doporučila se podívat na můj YouTube, kde vlastně máte od začátku o této problematice všechno pohromadě, je tam spousta vysílání a bude to pro vás určitě lepší, než rovnou vstoupit do vysílání, kde třeba vám nějaké věci nebudou jasné. A potažmo, když člověku něco není tak úplně jasné, tak většinou má takovou tendenci se na to vykašlat. Existují i lidé, kteří to naopak jakoby pudí nebo inspiruje k tomu se o tom dozvědět víc, ale z mé zkušenosti většina lidí, když opravdu něčemu nerozumí, neví si s tím rady, tak to zkrátka pod tíhou dalších a dalších povinností, které se na ně valí, opustí. Tak, víte, strach. Když jsme v nějaké situaci, která je pro nás velmi kritická, krizová, tíživá, tak většinou vnitřně cítíme strach. Jo? Ten strach se aktivuje tím, co zrovna prožíváme. Pokud je to nějaká věc se zdravím nebo se vztahem, že máme strach o zdraví, o vztah, o finance, o naší hojnost. Vlastně je jedno úplně, na jaké téma se teď budeme bavit, protože to platí pro všechny oblasti vašeho života. Pokud cítíme strach, tak jsme v takové jakoby paralyzující křeči, a většinou se opravdu nedokážeme v té aktuální situaci dostat do prospěšné vibrace, kterou je vibrace radosti, vibrace nějaké rovnováhy, štěstí a klidu. A my se většinou snažíme v tom strachu, jo, jakoby nechtěného, kdy zkrátka něco je, co se děje kolem nás a nám se to nelíbí, tak se snažíme fungovat tak, že se snažíme ovládat ty podmínky, které toto vyvolaly. To znamená, snažíme se působit na lidi, snažíme se působit na okolnosti, snažíme se působit na různé atributy, které by mohly teď hned tu naší situaci, která je pro nás opravdu zátěžová, změnit. A víte, tím, že budeme nějakým způsobem mít strach z toho nechtěného a tím, že budeme chtít ovládat tyto skutečnosti nebo lidi, tak tím bohužel ten strach nezmizí. Možná se nám může zdát ten vnitřní hluboký strach, jo, o kterém možná v tu chvíli nemáte ani ponětí, protože vnímáte jako zásadní tu věc, která se děje. A děje se pak to, že čím víc my ovládáme ty věci, to znamená například diagnostika nějaké nemoci, tak teď my se snažíme kontaktovat lidi, nacházet lidi, kteří by nám mohli pomoct. Koukáme pořád ven, jo? Snažíme se najít podporu, zjišťovat informace a snažíme se zkrátka udělat cokoliv, abychom ovládli tu situaci. To samé, když máme pocit, že nám je partnerka nebo partner nevěrný, tak taky snažíme se zjistit informace, proč se to děje. Snažíme se nějakým způsobem procítit, jak se to mohlo stát. Snažíme se buď jakýmkoliv způsobem se snažíme zkrátka ovládnout tu situaci.
vědět o ní co nejvíc a nějakým způsobem ji ovládnout, nějakým způsobem ji řídit. A tato cesta, byť se může zdát logická a správná, dlouhodobě nikdy k ničemu nevede, protože čím víc vy se snažíte něco ovládat, čím víc vy vynakládáte energii k tomu něco manipulovat nebo něco tak nějak přetvářet k obrazu svému, tak tím víc vy ztrácíte vlastní svobodu konhaní, protože jste pořád v myšlenkách tam někde u nich nebo tam někde u té situace. A bohužel tím více i ztrácíte energii, tu tvořivou energii, kterou byste mohli věnovat naprosto odlišným věcem. To znamená věcem, které by opravdu v takové situaci vám mohly pomoct. A ta síla té naší energie a toho zaměřování je obrovská. A je jenom na nás, pozor, jak dynamická bude a jak velká bude, jaký my jí dáme prostor pro projevení toho potenciálu. Abych to úplně zjednodušila. Představte si, že jdete po chodníku, třeba máte sluchátka na uších, jdete normální pomalou chůzí a vrazíte do lampy. Tak co? Co se stane? Bude rána, možná budete mít bouly. A teď si představte tu samou situaci, když po tom chodníku poběžíte, třeba běháte a máte sluchátka, je šero, lampu nevidíte a vrazíte plnou rychlostí do té lampy. Co se stane? Možná už máte otřes mozku. Já chci jenom na tomto případu ukázat, že stejně tak funguje síla naší energie. Tak, jak vy tu energii dokážete zaktivovat, tak, jak vy ji dokážete zaměřit, tak ona bude fungovat a naprosto touto silou bude buď konstruktivní, anebo destruktivní. Jo? To znamená, pokud dokážeme tuto sílu aktivovat a zaměřovat správně, můžeme vytvářet zázraky. Pokud ji budete, byť i nevědomně, aktivovat špatně nebo neprospěšně, tak můžete destruovat svůj život extrémně. Během pár dní máte pocit, že se vám všechno rozpadlo pod rukama. A děje se to velmi rychle a děje se to velmi často neřízeně, protože zkrátka tady nás nikdo neučí od malička, jak to funguje. Ve školách se o tom už vůbec nemluví a o té energii víme tak málo, že ji neumíme vědomně používat. Tak, co dál? Přijměme jednu věc. Základem našeho bytí tady, tak jak teďko jste, je svoboda. Jo? Základem je svoboda. Nic jiného. Vy sami si položte otázku, jak moc se cítíte svobodní. Záměrem, proč tady jsme, proč jsme se nějakým způsobem sem dostali, je pouze a jenom radost. Láska, láskyplná energie. Jo, to byl náš záměr, než jsme se tady nějakým způsobem ocitli. A ten důsledek toho, proč se to děje pořád dokola a proč se ta energie přetváří pořád dokola, je růst, jo, rozšiřování nebo expanze, chcete-li, jo, celého toho zdroje. A teď si položte základní otázku, jak moc se cítíte svobodní ve svých projevech emocích, ve svém chování, ve svém životě, v tom, co říkáte, v tom, jak se cítíte. A položte si otázku, jak moc naplňujete záměr, který jste měli, když jste sem přišli. Jak moc jste radostní. Jak často přes den se cítíte šťastní. Láskyplní. Jak moc cítíte lásku k ostatním lidem, ke všem bytostem, celému zdroji. Jak často prožíváte upřímně a naplno tyto emoce? Víte, když vezmu například téma hojnosti, které je velmi hojně propíráno a je jedno, jestli teď půjde zase o hojnost lásky nebo o hojnost peněz nebo o hojnost čehokoliv, tak zkuste si odpovědět na otázku. Proč cítíte při tom slově, když si vybavíte například hmotné statky nebo peníze nebo něco v nějaké pro vás nadměrné teď výši, provinilost? Proč to tam máte?
Mnoho lidí něco chce tvořit a říká, že opravdu si to přeje a že to chce. A hned druhý pocit, který zatím má, za tím chtěním, většinou je provinilost, stud. Pocit, že když já budu mít víc, než mají ostatní, tak někdo bude mít zákonitě míň. A pokud teď pokyvujete hlavou, zastavte to a odpovězte si na další otázku. Proč to nemáte se zdravím? Proč se necítíte provinile za to, že jste zdraví? A proč si neříkáte, když já budu úplně zdravá, tak někdo bude nemocný? Kdybych byla třeba malinko míň zdravá, tak on by mohl být trošku méně nemocný. Proč to tam není? Proč to necítíte ze vztahem? Že když vy jste ve vztahu, tak cítíte provinilost, že někdo v něm není. Proč to máme spojený jenom s tou hojností? Ve všech atributech hojnosti 90% lidí cítí provinilost. Cítí takový jako pocit nepatřičnosti, že to vůbec chce, že vůbec by chtěli něco, co ostatní lidé kolem nich nemají. Jo? Říkají si, to už bych chtěla moc, nebo na to nemám, nebo to nemá většina lidí. A ti lidé si to opravdu říkají a opravdu tomu věří. A prožívají dnes a denně takový ten pocit toho, jako té nepatřičnosti, že už by vlastně chtěli víc, než jim náleží. Někdo má třeba byt v pronájmu a chtěl by svůj byt. A ano, to už jim pobytu je v té první sekci, když s takovým člověkem mluvím. A hned potom přijde, no ale ten pronájem je taky fajn, někdo nemá vůbec kde bydlet, někdo spí venku, někde je válka, my máme alespoň zatím klid. Rozumíte? Okamžitě se tam objeví tyto věty. A mojí otázkou je, jestli jste někdy přemýšleli nad tím, kde se to bere. Kde se to bere, že z bytosti, která má v základu svoji energie, svobodu, a z bytosti, která jsem šla a zhmotnila se záměrem mít radost a tvořit radost a láskyplnost, v důsledku toho, aby se mohla ta bytost nějakým způsobem rozvíjet, růst a expandovat, kde se to stalo, že z té bytosti je člověk, který se podceňuje, má pocit, že to, co má, je strop a že by za to teda měl být vděčný, ale už nemůže se nad tu laťku nebo linku, to je jedno, ani podívat a má pocit, že vlastně by měl být tak nějak rád za to, co má. Kde se to stalo? Kde skončily naše sny? Kde skončila naše přání a kde skončila vaše touha a hlavně víra, že to jde? A když se nad tím zamyslíte znova, tak si odpovíte na tu otázku velmi jednoduše. Protože je to tím, kde jste vyrůstali, to už víme. Nasáli jste určitý vzorce, určité programy, o tom mluvíme taky velmi často, podle kterých jednáme. A pořád a neustále nás ovlivňuje tlak zvnějšku. To znamená okolí, situace, do kterých se dostáváme, lidé, které potkáváme a tak dále a tak, a tak dále. A pokud budete neustále v područí toho tlaku zvenku, pořád se to bude stupňovat, pořád budete poslouchat, co byste měli dělat, na co máte, na co už nemáte, co dokážete, co už je blbý chtít, co ještě není blbý chtít. Víte, tak se ztratíte. Ztratíte se na té vaší cestě a budete vlastně na cestě různých názorů jiných lidí, která ale není vaše, a budete na ní prožívat jeden karambol za druhým, budete mít pocit, že vlastně už byste se měli cítit dobře, když jeden den se nestalo něco špatného a ta vaše laťka té touhy po té radosti a po té svobodě se tak sníží, že už budete mít problém ji zase zvednout. A pokud jste v bodě, kdy cítíte, že nejste radostní, nejste spokojení a nejste šťastní, ale vnímáte, že byste měli být, ale zkrátka vám to nejde, tak vám garantuju, že ta vaše laťka je takto dole, vaše sebehodnota je někde pod ní a vaše energie taky.
A teď už bych měla skončit s těma pesimistickýma zprávama a říct vám, proč vám to celý říkám. Protože v tomto bodě je možná v nějaké etapě svého života každý z nás. Je to bod, který mnohé značí. Je to tedy bod, kdy máte pocit, že to můžete buď vzdát, a nebo kdy vám přijde do cesty něco nebo někdo, kdo vás inspiruje k tomu, abyste si řekli, že takhle to rozhodně nezůstane a že to změníte. A já bych vám dneska chtěla říct, jak na změnu vibrace, protože pokud jste v tom bodě, o kterém jsem teď mluvila, tak ta vibrace nelze skokově měnit. Je sice hezký, že vám tady řeknu, že pokud budete opravdu prociťovat radost a dokážete dát energii do prospěšné myšlenky radosti a lásky plnosti, tak se začne vaše vibrace měnit, ale je to nemožný. Jo? Nebo nemožný. Dokáže to jeden člověk z několika tisíc lidí, ale spousta lidí, když je v tomto bodě, který prospěšný zkrátka není, tak to nedokáže, protože ten rozdíl mezi tou vibrací, která tvoří, ta je tady, a tou, kde jste teď vy, je tak obrovský, že to zkrátka nelze udělat, nelze to doskočit. A teď co s tím? Co s tím, když vnímáte, že vy jste tady, chcete být tady a zkoušíte to, že jo, tak třeba máte pocit, že vám něco udělalo radost, nebo máte pocit, že se vám něco povedlo, nebo máte pocit, že prožíváte chvíli nějaký šťastný okamžik a říkáte si, jo, už tam budu, a za 5 minut to udělá. A zase vnímáte něco, co vás trápí, co vás opravdu niterně trápí. A vy vnímáte, že znova jste tady a znova to zkoušíte a znova a pořád to padá zpátky a můžete nabít pocitu, že to zkrátka nejde doskočit. Tak nejde. A já vám teďko nebudu vysvětlovat, proč, protože bychom tu byli půl hodiny, to si nechám na nějaký seminář, ale já vám vysvětlím, jak to udělat, abyste se tady octli, i když to nejde udělat tím jedním skokem. To mi přijde mnohem přínosnější pro vás a pro váš život. Když například se cítíte hodně blbě, když například jste po rozchodu, pojďme do něčeho normálního, co všichni třeba jsme zažili, jste po rozchodu, cítíte se bídně, jo? Nebo jste přišli o práci, cítíte se bídně. Nebo jste nemocní, cítíte se bídně. A teďko přijde někdo, kdo je dobře naladěný. Tak primárně je fajn, že byste kolem sebe měli lidi, kteří nemluví o těch věcech, které se vám staly a kteří se vám snaží nějakým způsobem pomocen. To znamená, mluví o tom, že to zvládnete, mluví o tom, že to dokážete, mluví o tom, že přijde někdo nový, ještě lepší. Proč to nejde? Proč se většinou cítíte podráždění? Někdy i vzteklí, někdy máte i alergii na ty řeči, o kterých třeba tady někde vzadu víte, že to bude pravda nebo že to je pravda, ale nedokážete je přijmout. Nedokážete přijmout týden po rozchodu, když vám to trhá srdce, když vám někdo řekne, ale přijde někdo nový a bude ještě lepší, tak vás to spíš popouzí k tomu, abyste ho poslali domů. Jo? Stejně tak, pokud prožíváte například nějakou fyzickou bolest, tak pokud vám někdo řekne, ale to přebolí, tak asi taky máte chuť ho poslat někam. A je to proto, že ten vibrační rozdíl té osoby a vás je prostě obrovský. Je to ten skok, který, jak už jsem tu říkala, nelze přeskočit. Je to normální, jo? To znamená, pokud máte cítit jakoby najednou radost a ten člověk sem jde s dobrým úmyslem, to znamená, on vás chce vytáhnout nahoru, sem nahoru. Říká, ale pojď sem, bude to zase dobrý, ale vy jste tady dole. A vy říkáte, ale já to nepřeskočím, teď to nejde. A vnímáte spíš narůstající odpor k těmto věcem. Tak vás chci ujistit, že to je v pořádku a že přesně z tohoto bodu můžete tvořit to, co chcete. To znamená, pokud jste v tom bodě, kdy vám je blbě, jo, to znamená, cítíte se na nic, tak vždycky, ale vždycky je nutné najít myšlenku, z které budete mít lepší pocit. A teď pozor, ta myšlenka v tu chvíli, v tu krizovou chvíli, prospěšná být nemusí.
Mnoho lidí toto nezvládá ne proto, že by ta technika byla nějakým způsobem složitá, ale proto, že si neumí odpovědět na tu otázku, jaký mají opravdu pocit. Jo? To znamená, příklad, jsem po rozchodu, je mi opravdu bídně. Přijdu do práce a kolegyně mi řekne, hele, přijde někdo mnohem lepší, jsi zdravá, vypadáš dobře, proč by někdo nepřišel, buď v klidu. A já mám chuť říct, jdi do háje. Tady v tom bodě se to zlomí. Buď zůstanete tam, kde jste, nebo si budete nalhávat, že můžete teď hned vyskočit sem a zahrajete to a řeknete, no máš pravdu, ale budete se cítit vlastně pořád bídně. A nebo si položíte tu otázku, jak se teď cítím. A ta odpověď třeba bude, je mi smutno, nebo je mi fakt blbě. Jo? A vy si položíte druhou otázku a řeknete si, no a co bys mohla udělat pro to, aby se cítila líp? Jo? A ta odpověď bude cokoliv. Jo? Bude cokoliv. Někomu udělá líp, když dostane na něco vztek, na někoho vztek. Opravdu. Někomu udělá líp, když zkrátka někoho někam pošle. V tu danou chvíli. Někomu udělá lépe, když si vezme papír a napíše si, co bude nakupovat. Jo? Tyto různé úkony a různé emoce všechny vedou k tomu, že ten člověk, když se sám sebe zeptá za 10 minut, a co cítím teď, tak ucítí úlevný pocit. Jo? To je ta dioda, která vám vždycky řekne, jestli se blížíte sem, anebo jestli zůstáváte tam dole. To znamená, pokud vám je špatně, pokud vám je hrozně, tak je nutný najít cokoliv, z čeho budete cítit malou úlevu, maličkou. Někdo jde spát, někdo se s někým pohádá, jo? Ano, vztek není prospěšná emoce, ale v tu danou chvíli ten člověk se může dostat z pocitu naprosté apatie do pocitu vzteku. A ten je rozhodně dynamičtější energeticky než ten pocit apatie, kde ten člověk umírá zaživa. A vaším úkolem, když jste v této krizi, v této jedné krizi je najít cokoliv, z čeho budete mít aspoň maličkou úlevu. Poznáte to jednoduše. Buď budete dělat kroky, z kterých budete cítit maličkou úlevu. Třeba vezmete papír a napíšete bývalé ex dopis, kde napíšete všechno, co máte na srdci, všechno, co vás štvalo. A pak ho necháte být. Ale pocítíte úlevu. Nebo naopak pocítíte úlevu, když tam dojedete a ano, z logického hlediska ze sebe uděláte blázna, ale vy pocítíte úlevu, že jste řekli to, co máte na srdci. Nebo pocítíte úlevu, když si vezmete kilo popcornu a zalezete si k televizi. Je jedno, co uděláte. Ale důležitý je, abyste pochopili, že v tom krizovém bodě je nutný pochopit, jakou emoci mám a že se z ní potřebuji dostat o jednu emoci výš. Jo? Nejhorší je úplná apatie, nuda, kdy vás nic nebaví a máte pocit, že už nechcete ani dýchat. A tady někde nahoře je radost, láska, svobodné prožívání. A vy se můžete dostat přes spoustu emocí v krizové situaci o trochu vejš. Můžete cítit vztek. Ze vzteku můžete náhle pocítit něco jako pomstychtivost a můžete jako si spřádat plány, jak se tomu člověku pomstíte. A budete to dělat třeba hodinu. A po té hodině ucítíte jakoby úlevu, že jste tu emoci do něčeho dali. A najednou ucítíte inspiraci k něčemu naprosto jinému. K něčemu, co by vám opravdu už udělalo dobře. A takhle se přes škálu emocí, za které se stydíme, a které potlačujeme a které potom tam někde uzavřené v těch škatulkách způsobují ta traumata, dostanete mnohem výš. To znamená, nechte ty pocity tak, jak je máte, prožít. Jo? Připuste je, že je máte a vždycky v tom daném pocitu udělejte cokoliv. Napište si cokoliv. Zavolejte komukoli, z čeho ucítíte malou úlevu, maličkou, jo? A jakmile ucítíte maličkou úlevu, tak je jedno, že najednou budete v pocitu rozhořčení,
nebo toho vzteku. Ale vy už ucítíte malou úlevu, že nejste v té apatii. A přes ty všechny pocity, a že jich je obrovská škála, se dostanete, pokud je necháte přicházet, nebudete se jim bránit. A naopak, skrze ně, přes tu malou úlevu, budete procházet k dalšímu a k dalšímu a k dalšímu pocitu. Během pár dní se dostanete do pocitů, které už jsou neutrální. A z nich můžete postupně se posouvat k pocitům, které jsou v sekci prospěšné. Jo? Tak jenom chci říct, že je velmi jednoduché na sebe ušít bič v tom, že když se cítíte bídně a v tomto stavu přejete něco bídného i někomu jinému, třeba minutu, jo, a cítíte úlevu, že jako byste v tom nebyli sami, tak se za to zlinčovat, cítit naopak ještě provinilost, uzavřít to tam jako celý a dělat jako, že vlastně byste to měli zvládnout. Víte, vy tady jste od toho, abyste všechno zvládli, ale nikdo nemá právo vám říkat, jakým způsobem je to pro vás dobré a jakým způsobem je to pro vás špatné. A když třeba máte pocit, že vy zrovna potřebujete výbuch hněvu, jo, nebo že potřebujete zrovna si napsat dopis, jak někoho nesnášíte, nebo že potřebujete zrovna si vylít svoje rozhořčení po telefonu k někomu, kdo vám ublížil, tak je to část cesty, za kterou máte pocit, že se možná budete jednou stydět, že opravdu prožijete to, co máte. Protože pokud budete potlačovat to, co tam je, a budete se snažit se sem dostat tím skokem, to znamená, mě je sice na umření, mám pocit, že nepřežiju do rána, ale co, tak teď si pustím hezkou písničku a paráda, tak budete akorát obelhávat sami sebe. A takhle máte možnost po těch schodech během pár hodin, někdo to zvládne za několik hodin, někdo za několik dní, se tam krásně dostat a hlavně tam zůstat. Protože nebudou vás ty emoce, které jste neprožili, v zatvrzelých nějakých programových úzlech stahovat zase zpátky dolů. Jo? Já bych chtěla říct, že vždy na té cestě je nutné si najít myšlenku, z které máte lepší pocit hned. To znamená jakoukoliv myšlenku. Pokud vás teď někdo nechal a udělal to ošklivým způsobem, tak můžete mít teď hned myšlenku, z které máte lepší pocit, kéž by ten člověk už si nikdy nikoho nenašel. Jo, můžete jí mít. Ale to neznamená, že jste špatní lidé, anebo že tahle myšlenka vytvoří váš život. Vy přejdete skrze ní do pocitu malé úlevy a do další myšlenky a do další myšlenky a další myšlenky. A skrze tento postup se velmi rychle dostanete z bodu, kdy máte zkrátka pocit, že to nezvládnete a že to nejde, protože ten rozdíl je obrovský, do bodu, kdy vám dojde, že po malých schodech se tam přibližujete. A když budete ten lepší pocit, který zkrátka máte, nebo který budete mít, vědomně vnímat, tak vám přijde další myšlenka, z které byste měli lepší pocit. Jo? A když tam udržíte pozornost u tohoto procesu nebo principu a když tu pozornost jakoby nikam jinam neodkloníte, tak se stane to, že opravdu ta vibrace té úlevy se bude zvětšovat a jakmile kolem vás bude víc vibrace úlevy, tak kolem vás bude víc energie, která přitáhne podobné myšlenky a budou chodit další myšlenky a další, z kterých bude zase úleva. Jo? A takto se dostanete minimálně do neutrálního bodu, z kterého pak už můžete začít vědomě tvořit podle těch vysílání, které tady běžně mám na stránce. Jo? Ale mně přijde, že o tomto se moc nemluví. Mně přijde, že spousta lidí se pak zasekne.
že má pocit, že pokud něco chce a pokud to zrovna nejde, takže buď si ten člověk řekne, že je špatný, nebo že na to nemá. Když má ten člověk pocit nesnesitelné bolesti a třeba v těch prvních minutách přeje něco nedobrého, nebo neví, co by, tak do něčeho bouchne, nebo zařve, nebo dá najevo nějak svou emoci, tak většina z nás se pak stydí. A to je tak zbytečný, protože kdyby lidé opravdu přijmuli to, co cítí, kdyby to dovedli pojmenovat a krok za krokem dávali vědomě šanci myšlenkám, které je z toho vynesou, protože vždycky budou malinkou úlevou pro ten daný okamžik, tak by bylo mnohem méně agresivních lidí, mnohem méně nešťastných a depresivních lidí, protože ti to v sobě zkrátka potlačují, nosí, přenášejí a snaží se sami sebe přelstít, že už to je dobré. No a dneska já bych chtěla ještě k tomuto tématu vám říct moji velmi oblíbenou techniku, která je o tom, když se dostanete do toho neutrálního bodu a budete chtít opravdu už začít vědomě prospěšně tvořit, tak vám tato technika může velmi rychle pomoct na tom začátku, jo? Protože pohltí vaši pozornost a protože má potenciál přitáhnout spoustu prospěšných věcí, které se pak zmotňují poměrně velmi rychle. A já té technice říkám, chci, proč, děkuji. Vezmete si papír a tušku a napíšete si všechny oblasti vašeho života, kde chcete něco změnit. Vztah, práce, peníze, majetek, učení, jo, tělo, cokoliv. A potom pod každou tuto oblast si napíšete, co chcete. To znamená, například se zaměříte na tělo. Tak chci zhubnout 10 kilo, jo, nebo chci mít vypracovanější zadek, nebo chci mít delší vlasy, nebo cokoliv, jo? Zaměříte se na učení. Chci umět španělsky. Chtěla bych umět řídit auto. Prostě napíšete si, co chcete do každé té jedné oblasti. A potom, až to budete mít hotový, napíšete ke všem těm větám, jakoby za ně, proč to chcete. Ale pozor, proč to chcete, to znamená, jak se z toho budete cítit. To je velmi důležitá část tvoření z neutrálního bodu. Doporučuji vám dát tomu opravdu energii. A může to vypadat například, chci mít pevnější zadek, protože potom se cítím více atraktivní. Nebo tam může být, chci umět španělsky, protože potom budu mít více pracovních příležitostí. Nebo protože potom budu cestovat po Španělsku a budu se cítit sebejistá. Nebo chci mít dům, protože vím, že to bude dobrý krok pro naši rodinu. Nebo chci cestovat po celém světě, protože vím, že to pro mě bude přínosem, ráda se seznamuju s lidmi, miluju to. Prostě je nutný, abyste za každou tu jednu větu napsali pocitově, proč to chcete. To znamená ten přínos, který vlastně tím, že se to stane, přijde do vašeho života. A pak za každou tu větu napište děkuji. A až budete mít všechny ty věty hotové, tak si je někam schovejte. A snažte se nadále udržovat prospěšné myšlení. Snažte se praktikovat vděčnost, snažte se praktikovat věci, o kterých často tady vysílám. A možná, když za půl roku ten papír vytáhnete, tak se nebudete stačit divit. Protože pokud dokážete v krizovém bodě se po schůdkách dostat sem, tak tam budete chtít zůstat. A pokud tam budete a budete opravdu vědomně tvořit to, co chcete, tak zkrátka vám ta energie
nedovolí, aby to bylo jinak. Jo? Pokud jste v tomto bodě a snažíte se vyskočit a pořád vás to nejde, pořád vám to nejde, tak si představte, že takhle vám to dává pořád facku. Jo? Pořád padáte dolů a říkáte si, z toho já se už nedostanu, to nejde, to nefunguje. Takhle to opravdu nefunguje. Takže zkuste to vyzkoušet. Vy, kteří opravdu se teď cítíte špatně, vy to vyzkoušejte určitě. A budu ráda, když mi pak napíšete do komentáře, co to s váma udělalo. A já bych vám ještě chtěla říct, jak jsem vám slíbila, na závěr jednu věc, která se týká neustále propírané hojnosti. Protože se na to ptáte a zajímal vás náš nebo můj rituál hojnosti, zajímalo vás, jak to funguje, jak se ta energie aktivuje. Zkrátka, ta hojnost nedá lidem spát ve všech oblastech a sice jim nedá spát, ale málo kdo ji umí přijmout, to znamená ji tvořit. Tvořit jakoby je jednoduchý, ale zhmotnění je složitější, pokud ničemu nevěříte. A já jsem se tedy rozhodla, že s váma nějakým způsobem toto téma proberu podrobně a že se budu snažit takovým jedním uceleným vysíláním vás uvést do celé té problematiky, řekneme si opravdu důležité věci, které budeme potřebovat potom na ten společný rituál hojnosti. Takže vy mi teď napište do komentáře, jestli to vysílání chcete. Pokud ano, protože jste si o něj psali, tak mi tam rovnou napište, jestli ho chcete tady na stránce, anebo jestli ho uděláme v nějaké, jestli ho uděláme v uzavřené skupině, je to na vás. A napište mi, jestli by vám vyhovoval den 11. března odpoledne. A pokud se tak nějak na tom shodneme, tak já pro vás tu hojnost odvysílám, řeknu vám moje poznatky, moje zkušenosti, to, co se běžně děje v životě mém a v životě mojí rodiny. A potom se domluvíme na speciálním termínu, kde s vámi projdu reálně, v reálném čase rituál hojnosti. Takže to je taková moje věc, kterou bych vás chtěla potěšit. Doufám, že se mi to povedlo. Napište mi do komentáře, jak to cítíte a jak to vnímáte vy. A budu moc ráda, pokud vy, kteří se cítíte na nic, začnete s vyhledáváním úlevných myšlenek hned teď. Protože mi věřte, že to, na co myslíte a to, čemu věříte, to zkrátka v nějaké formě dostanete, ať už to chcete nebo nechcete. Ale pokud rychle po těch schodech projdete sem, tak pak můžete tvořit zázraky. A já vám držím palce, abyste se nebáli na ty schody vyběhnout a aby se nestalo to, že budete stát pod nima v té nepříjemné a neprospěšné energii a nebudete raději dělat nic jenom proto, abyste náhodou nepřeběhli přes nějaké schody, které se vašim starým programům nelíbí. Takže se na to vykašlete a já vám držím palce a prostě vím, že to dokážete. A těším se na vás. Těším se na vás v dubnu do Prahy, do Olomouce, do Brna, do Jihlavy, do Pardubic. A věřím, že to bude velký, protože vaše energie, vaše kolektivní energie je zkrátka obrovská, jak už jsme se přesvědčili, v mnohých sálech po republice a letos věřím, že to bude ještě lepší. Mějte se krásně.